Jedná se o letní školu, která se jmenuje Check It Out 2018, už je to pátý ročník. V podstatě je to letní škola pro zahraniční studenty, kde Fakulta informatiky a managementu nabízí tři základní proudy, moderní informační technologie ve dvou směrech a business a intercultural studies. Přihlašují se většinou studenti z asijských univerzit, z prestižních asijských univerzit, například City University of Hong Kong, která patří k 10 nejlepším univerzitám na světě, takže i naši studenti mají možnost setkat s velice zajímavými studenty, jak z Tajvanu, tak z Japonska, tak třeba právě z Hongkongu. A v podstatě ta výuka probíhá tak, že jsou tam odborné předměty, výběrové předměty a samozřejmě ukazujeme Hradec Králové, významné firmy ve východočeském kraji a krásy České republiky. Studenti jsou, největší skupina je z Tajvanu, potom druhá velká skupina je z Hongkongu a dále poprvé máme studenty z Malajzie a z Japonska. Dohromady je zde 63 studentů, kteří budou navštěvovat naši letní školu. Hello, Chick. I'm a student come from Hong Kong, the City University of Hong Kong, and I would like to say something to you guys first. The first thing is, 你好. So this one is hello in Cantonese, which is the language that we use in Hong Kong. And the other thing I think is 捷克好正, which means the Czech Republic is very nice. Yeah. What do you expect from summer school? Why are you here? What I expect? I want to experience as a Czech to like feel the life in Czech Republic and to enjoy the Czech life.